vidíme právě teď. U auta stál rozjařený Geňa. Auto bylo čerstvě umyté a Geňa se hrozně těšil, že bude po dlouhé době zase řídit. Ano, řekl, tak kluci, přezujte se. Nelíchejte. Vemte si pod sebe deky a pomalu pojedeme, ale přitom já na to auto nejsem vůbec žádný ráv, pes, nebo jak to říká. Všichni si sedli do auta a Geňa vystřelil jako šíp. Jel po dálnici asi 210, i když se to nesmí. Ale to byl všechno jenom sen. A jednou se z toho krásného snu se Ríša probudil a řekl si, a dneska jdem do té Opavy. Ríša, spíš za tím volantem, ozvalo se ze zadu. Sakra, řekl se Ríša, jak to mám udělat, aby nepřišli na to, že vůbec nevidím? Mám strach z každého protijedoucího auta, proto hledu jenom 50. Řeknu jim, že pojedeme ekonomickou rally. Pojedeme ekonomickou rally, kluci. A řekl se. A jen co to dořekl, uvědomil si, že jede již 50 km v protisměru. No nic, já se vrátím, tím se ten přestupek smaže, ne? Jedeš jak posranej, ozvalo se ze zadu. Proto Geňa přišla na plyn, jel 53 a poznal se kolega, co se jel vedle. Byl to Igor. Já se s tím pomalým jízdy snad poseru, řekl Igor. A pochopitelně to byla jenom taková slovní hříčka, ale myslel to vážně. Zeptal se, jestli by nemohlo jet trošku rychleji. Mohl by si prosím tě trochu rychleji, Richarde, čekají nás nedočkaví diváci v Opavě, ty hovado. Richard řekl, tady tě jdu jak blázen, sleduj, jak vemu teďka ten vozejk s tím voslem. Páně, páně, krásu si toho vítostová!